Toto video vám ukáže, jak z Mergáda napojíte data e-shopu do služby Biano.cz. Na stránce přehledu exportu pro Biano.cz si z kolonky Výstupní feed skopírujeme adresu výstupního feedu. Následně se přihlásíme do administrace Biano.cz. Kliknutím na šipku rozbalíme uživatelské menu a vybereme odkaz Zpráva obchodu. Na následující stránce přejdeme na záložku Nastavení feedu. Do pole URL feedu vložíme skopírovanou adresu z Mergáda a změny uložíme.